Další Freebox přináší další čtveřici zajímavých her. Dnes to budou vrtulník, vlci i zářící pták. Za nenápadným názvem se skrývá hra plná překvapení. Jasně, shoot'em up titulu si můžete stáhnout mraky, jen některé se však mohou pyšnit takto povedenou grafikou. Místo likvidování vesmírného hmyzu se navíc podíváte nad moře a města a ve svém vojenském vrtulníku zlikvidujete vojenské jednotky. Očekávat můžete nepřehlednou změť projektilů, mezi kterými se budete horko těžko proplétat. Možná jste někdy zatoužili vžít se do kůže zvířete a pocítit volnost a volání divočiny. Vlk jistě není špatnou volbou, obzvlášť pokud jste sledovali seriál Hru o trůny. The Wolf nabízí dva režimy. V tom prvním se připojíte k dalším hráčům a ve smečce se pokusíte lovit i větší a nebezpečnější zvířata. V tom druhém se pak postavíte proti dalším hráčům v PvP multiplayeru. U zvířat ještě chvíli zůstaneme. Z přízemní divočiny se zvedneme do výšin. Nebo alespoň ke komínům. Ujmete se zářivě bílého ptáka, který letí a je poháněn dušemi ptáků jiných. Bez jejich čistoty nemůže pokračovat a utopí se v temnotě. Do cesty se vám pletou i přízraky a vaše putování skončí i v případě nárazu. Tak dejte pozor, kam letíte. U několika posledních catch-up her se ztratil ten pocit šílené frustrace z toho, že vám tak primitivní hra nejde. Ta dnešní vás však vrátí do dob Flappy Bird, alespoň svou obtížností. Přitom ovládáte pouze kuličku, která se kutálí po spirále a snaží se jen přeskakovat překážky. Jenže u toho musíte být tak přesní, že většinou nabouráte, ať už skočíte o okamžik dříve nebo později. Možná se radši vrátím k 3D Tetrisu, protože teď jsem málem rozflákal telefon.